Cože ten Ivoš byl tady, proč nebyl v Praze? Takhle, on v Praze občas maloval, jenže přes léto nemaloval. Teď jsem to říkala. Jezdil na kole, No. jo. No. A se zimu se mu nechtělo většinou. Ale... A kde bral prachy? Takhle on... Těch obrazů. On třeba obraz prodal na tom Karláku za 50 000, rozumíš? A jo, tak... Cože? No, tak jako on byl šikovnej. To byly nápady, že to bude ještě po druhý, po třetí A tak dále, jo. Takže všichni se vlastně většinou se poznají, kdo se nezná, tak takhle pověděte, poznáme se a kamarádi. Je, zábava teprve. Kamarádi, jo. Tak nebudeme bojovat. A to je naše šéfa, takže jo. No, tak jo, já mám tady. Šéf taky se omlouvá, že má strašně práce, ty podnikatelé mají hrozně práce. Jo, takže... Na krásu našich žen a intergot našich mužů. Ano, jasně. To budeš dávat na Facebook, tam dole. Mají na 6. hodinu večeři a po té 6. hodině, jak budete mít hlas, tak průběžně objednávejte jídlo, jo? Mějte trochu trpělivost, asi nezvládnu, třeba protože tady ještě teraz mají i vedle. Jak máte hlas? My máme čas. Libo, ten starost, já 2 roky nevečeřím a půl roku nestídám. A ještě jedna věc, na počítačí, internetem, tak Sandra s Rendou byli tam šikovní, jako na pětnicu, dodávejte kartotky, přihlašte se jako přátelé. Helejte, prosím vás, ještě za ještě Liboško, ještě není konec. Buďme ještě střízliví, kdybyste nám dali teda každý aspoň 20 korun na ty fotky. Ano. Já myslím, že nebo jsme vysedávali na božích sluchách. Sando, víš, co mě štve? Že si nevzpomínáš, jak jsem skládal tu bášku. A já si pamatuju, teď jak o takovou páčku to tady začal ventilovat, tak mě se to vybavilo a bylo to. Sanda měl rád vždycky z kapusňáka tlustýho. To je habrdá, kapusňák. Lidka mu v tom pomáhala, třeba mu tam kuchala. To byla opika se střednice, ta zbláznila. Nosila modrý šatů a ona tvrdila, že jsou růžový. Měla šaty do růžová, přitom trochu do modrá. A hned si je vykacala a ta jedna neskuda. Tak to je první sloka, dá to tak se mi to vybavilo a už to jelo, ta první sloka se mi bavila, ale to bylo lejstro, já vím, že Ilona to psala. Já vím, že tam bylo v Bomě, v Obrákovi, v Liborovi Vyšších, jak pálil za Ilonou, že to nějak přes střechu. Ten to všechno začíná pomalu vybávat, ale už jako ty ryby samozřejmě. Tak a vy taky držte. Ale nevrť se. No. Tak a vy...
Standa, měl rád řízky, z kapustáka tlustýho. Lepka mu v tom pomáhala, střeva mu tam kuchala. Měla šaty do růžova, přitom trochu do modrá. Vykasala, a ta jedna necuká.